Dobrý den. Rádi byste bydleli v domě se zahradou, s vlastním bazénem i parkovacím stáním, ale jste příliš vytížení na to, abyste se věnovali péči o dům, nebo prostě jen chcete věnovat více času rodině a svým koníčkům? Mám pro vás velice zajímavé řešení. Dnes se nacházíme v obci Holubice, kde vám nabízím ke koupi byt o dispozici 3+KK s vlastní zahradou o výměře 128 metrů čtverečních, která je přístupná přímo z bytu. U domu najdeme rovněž parkovací stání o velikosti 16 metrů čtverečních. Můžete si tak užít výhody rodinného domu, a to s minimální náročností na údržbu, a to jak finanční, tak i časovou. Na obci Holubice jistě oceníte výbornou dostupnost do města Brna, kdy vám cesta autem zabere necelých 15 minut a sjezd na dálnici asi 5 minut. Tato klidná obec má výbornou občanskou vybavenost. Najdete zde školu, školku, dětské i sportovní hřiště, obchod, poštu a další. Po vstupu do bytu zde máme prostornou předsíň, ze které se dostaneme do koupelny s vanou i dvojumyvadlem, u kterého se jistě pohodlně obsloužíte. Dále zde máme samostatnou toaletu s umyvadlem. Z chodby se také dostaneme do velké ložnice o podlahové ploše 17,8 m čtverečních, která je v současnosti užívána jako dětský pokoj a díky jejímu prostoru sem pohodlně už pár dětí uložíte. Menší ložnice má plochu 14,2 m čtverečních. Okna všech místností jsou orientována do vaší klidné zahrady. Z chodby máme rovněž vstup do prostorného obývacího pokoje, který je spojen s kuchyňským i jídelním koutem a celkem nám nabízí plochu přes 27 metrů čtverečních. Moderní kuchyňská linka je vybavena vestavnými spotřebiči a samostatnou lednicí. Z obývací části se dostaneme francouzskými dveřmi na zahradu, která je orientována na jih a nabízí nám tak prosluněný prostor s příjemným venkovním posezením i vlastním bazénem, který jistě rádi využijete vy i vaše děti. Pokud se vám tato nemovitost líbila, neváhejte a domluvte si prohlídku. Zuzana Uhlerová, Remax Deluxe, Brno.